Ve mně to vyvolává, prostě zní to pateticky, ale pocit svobody a my se to snažíme dostat do nějakých konkrétních rozměrů a pro mě to znamená vlastně, že podle toho, jak já žiju, tak 80% těch věcí bych podle mě nemohl dělat. To je prostě svobodně cestovat, studovat, jako vyjadřovat se, ať už jako umělecky, kulturně nebo úplně jakkoliv. Takže pro mě jsou to možnosti to, jak já můžu dneska žít. Já si myslím, že je důležité připomenout to, že se máme dobře, protože dneska si spousta lidí stěžuje na spoustu věcí a my se vlastně máme hrozně dobře a vlastně můžeme ukázat ten kontrast toho, to, co bylo před rokem 89 a co je dnes, jsou prostě dva kontrasty a to je důležité, aby si lidi uvědomili, že jsme se posunuli někam dál a že opravdu děkujeme za to, že se takhle máme. Já se omlouvám, bych chtěl jenom strašně říct jednu věc a to je to, že podle nás bylo hůř, podle nás je líp, ale to neznamená, jako, že to je konec. Jakože, jestli chceme, aby bylo ještě líp, tak se na tom prostě musí makat a nejenom o tom řešit a stěžovat si a dávat to za vinu konkrétním lidem dneska, což je poslední dobou si myslím hit. Takže chcem vyzvat mladí lidi, aby pro to něco dělali sami. Jo, tak my jsme obecně jako organizátoři kulturních akcí, takže jsme se k tomu postavili z tohohle pohledu a chceme nabídnout právě na té národní třídě, která je symbol těch událostí, tak my tam chceme nabídnout co nejbohatší jako kulturní program, který pro nás vyjadřuje fakt tu bohatost vlastně života dnešního člověka, který může strašně moc věcí, takže prostě my zavřeme národní třídu, která bude nadoupaná vším, co za nás jako manifestuje od mladých lidí ty možnosti, aby prostě lidi přišli a opravdu to byla oslava. Já si myslím, že to je přesně ten způsob důstojný, jak za ty věci poděkovat, prostě to oslavit. A zároveň jsme do toho právě zapojili i ty středoškoláky, protože to je generace, to jsou lidi, kteří se narodili až ke konci 90. let. Už si to samozřejmě nepamatujou a možná si ani neuvědomují právě to, kde a jak žijeme. A právě toto jsme je chtěli zapojit, aby aktivně se toho účastnili, aby měli pocit, že se na tom podílejí, na těch oslavách, aby si všechno prostě uvědomili a popřemýšleli o tom.